Yeah. Hola, mé jméno je Vexen a dneska projedeme celou Evropu skrz na skrz v této zapeklité hře Euro Truck Simulator 2. Minulé video bylo spíš takové jen tak protože jsem nic netočil. Tak pokud vám tady to video bude líbit, tak ho můžete podpořit lajkem, odběrem a my se jdeme trápit. Jo, let's go. Musíme vybrat nějakou dobrou zakázečku. O 700 tisíc. Jeli bychom z Štětín. Hahaha. Do Rigi, to je moc daleko. God, please let it be a normal country. Doctor, where am I? Jelwara in Latvia. Něco v Evropě střední musíme dát. Hodně střední Evropa. Hele, tady. Norimberg tu Šutehradec. Půjdem do Šutehradce? Ne. Je, jsem do Šutehradce. Ne. Jedem, ty vole, jedem, vole, jedem. U té skány, a tady krásná, proč neslyším zvuky? Jak to jsou zvuky, to je ono, jo? Nevíš co, nejsem trapák a jedu z first prznu. Tak, jedem. Jedem. No tamhle jsem to už málem najebal, jakoby. Už je takhle vypadá Německo, jo? Tak to bych tady chtěl bydlet. By mi nějaký debil ve tři ráno najel jako v nákladňákem do house. Červená, brzdím. Co vlastně vezme? Já jsem se na to moc nepodíval. Já vezme traktory. Co ti jebe? Já mám traktor! Nevím no, jako. Ty obyčejní. Už můžeme jet, už to zase můžeme drandit. Hloší kámoš. Zatrup mi. Fuck you. Tak pojď mi ne, ty vole. No. Nějaký dement. Jedu já, jo? No. Je! Pohoda. Však to je cajk. Jsme na tom s poškozením. Pohoda. Ho nula, tak všechno zažije. What? Teda všechno přežije, sorry. Ale chtěl by to jako mít už nějaký svůj trak, aby jsme se pořádně vykustomovali. A pak bychom jezdili 120 přes město. Je! Pust mě tam! Je, tak to jsem teď moc nekoukal. Pohoda, jedeme. Hele, tady už je ta naše dálnice, yes! Pane chluku takhle, to je docela funny takhle. Hele. Žim. Co děláš, lol? Hele, další, ha? Já? To je dement. On nemá brzdy nebo jako co? Jak jako nepojedu? No vole, pojedu, vole. To se asi nemělo stát, jako mám takový pocit. To je jedno, aspoň mám dálnici pro sebe. Yeah, that's pretty true. Dobrý den, hasiči. Co tam děláte, vole? Tam nemáte bejt. A co je jako tohle zase? Co dělá Helena najednou? Hi, my name is Reed. To je broken ta hra, co to je? Co to je? Další kamion, jsem dostal ten kamion. Ta hra je úplně zničená. Oh no, our table is broken. Co to je, kámo, to je prostě, když kombinuješ mody, do prčic. Je, nenajeb to do toho. V klidu, ne. Hle, balón, horkovzdušný balón. Oh, ten je krásný. No jako moc jim nejede, no. Not working, out of service. Bohužel. Idiot! Jseš dement nebo jo? Je, jsem tam způsobil autonehodu. I will find you. And I will kill you. No tak aspoň, že mě se nic nestalo. Are you sure about that? 5 hodin, 346 kilometrů. Už tam budem za chviličku. 2000 years later. Tyba, začal nám chcát. Tady jsou stěrače. Zaplatil si splátku půjčky v hodnotě 211 tisíc? Huh? Co? Já jsem si někdy půjčil peníze? Ty vlastně půjčil. Jo, kde bych nabral na 4 traky, to je taky pravda. Ach jo, ty ve, musíme dojet tu zakázku, aby jsme viděli nějaké love. Jenom 180 tisíc. Život je těžký, život je boj. What the dog doing? Yeah. No já jsem jako koukal na cestu, když se to tak vezme. No. Jsme schválně daleko. 306 kilometrů, prosím, dej mě blíž, prosím, dej mě blíž. Na, jo, ano. Tak schválně, kolik dáme za opravu?
Jo, aha. Co jsem to udělal? Já jsem zase vyhodil 3000 jen tak. Je... Dobrda. Ta zakázka mě dá na stejný číslo, protože jsem úplně prostě dement. Co dělám v Salzburku? Co tady dělám? Já jsem dál? Ne? No tak to já jsem geniální. Ah. Vní... Tede. OK. Tak to bylo jako ochlup, jako. Takový dvoumetrovej chlup to bylo, no. Wein, Linz. Nejdem ani do jednoho, ale tak odbočíme tam, proč ne totiž. Ne, brzdíme. Jaký dement zase neumí řídit a musíme čekat na dálnici. Hele, plantážník. Ejo, plantážník. Zamávej mi, plantážníku. No moc ti to nejde, jako spíš bordel jako děláš, než že by ses ho zbavoval. Kost je za tunel. Takhle vypadaly Minecraft domečky. Takhle jsou ty videa Modern House in Minecraft. Tak takhle přesně nějak vypadají. Fast as fuck. Ty kokos, to byl speed. 9000, tak hodně. Ty vole, měl docela speed boost a celá pokusa se nerozjede. Takzvaně GG and then the schlust. 20 minut 20 km. Super. Ale, ty jdeš jak slonice, co má v prdeli hada. Jeď ty dilino, 1 kilometr mám za 3 minuty, super. Ty stůj, ty. Bílej běloši. A jedem. Jaj, konečně jsme tady. Tak, chci svých 15 XPček ještě. Jo, tak to přesně jebu. Tak co, pozdě? Hele, bonusy, vidíš to? Jo, yeah. Zkušený pracovník, jo? Zkušený pracovník, to já jsem přesně. Jo. Yeah. Hele, 5 hodnocení, tak to nevím, jak jsem udělal, na to, že jsem teď prodělal 200 tisíc. Kolik stojí ty tahače? Kolik stojí nejlevnější? Jo, 2,7, tak to vám přesně jebu, protože pěkně napíču ten. Ach jo, fakt skvělý to je. Peněz mám málo. Kamion ani nemám, fakt, dokonalý, miluju to.